Fotbalisté Motorletu mají na Ondrášovka Cupu před utkáním s Viktorií Žižkov. Kluci, jaká bude taktika na nejbližšího soupeře? Střílení z dálky, nahrávání a střílení k tyči. Dobře, kluci, dal někdo během turnaje nějaký pěkný gol, který by stál za to? Tak řekneš nám, jak se to seběhlo? Udělal jsem pár kliček, potom jsem sám běžel na branu a pak jsem to dal pod břevno. Adam, on mu nahrál Matyáš a on běžel a Adam to dal do šibenice. Já jsem běžel, potom mě skoro obehrál hráč a potom jsem mu obehrál, dal jsem to k tyči a skoro byl to gol. Když jsme ještě tady byli včera, tak mi Matěj vyprávěl, že já jsem dal takový gol, že přede mnou byl ten brankář a já měl ten míč a Matěj mi to vyprávěl takhle, že já jsem se nějak zamračil a nějak jsem měl lék a takhle mi to vyprávěl Matěj a dal jsem tím góla. Levačko. Jinak kluci, jak se vám líbí tady zatím v Benešově na Ondrášovka Cupu? Dobře, ale skoro nic nevyhráváme. Ano, vyhráli jsme zatím jenom dva zápasy. A co dokáže trenéry nejvíc naštvat, když děláte nebo neděláte? Že když třeba něco, když děláme nějaký divný kličky před bránou nebo si nahráváme před bránou. Když jsme natlačený na naší bránu a nemůžeme se dostat jako vystřelit a dostat se na půlku soupeře. Hurá! Hymin, hurá! Hymin, hurá!